tady a naběhal ten Grand Sicurit, ten evropský okruh, ale běhal takové ty menší dosti, tak řekněme, já nevím. Na dráhu, jestli by to šlo. Tak ho teda začali zapříhat a on strašně kousal zem. Ale opravdu, jako bez náhubku to nešlo. Kedy ako ste sa dostali ku koňom a teda konkrétne ku klusákom? Ježiši. To je hodne ráno ke koním, asi jak všichni obligátne říkají od dětství, no tak to asi jo. A ke klusákom som sa dostal, když bratr koupil v 70. Ježiši, když pátém koupil Garuse. Ale tak já jsem se mě klusáci bavili, protože on jezdil klusáky v tlumačově někdy v 62, 64, myslím, až do 66. roku. Tak jsem tam, co by dítě chodil, ale tak to bylo jako spíš divácky, ale co jsem začal klusáky jezdit, tak to je od roku 77. To byl Gauss, myslím, dvou lety, takže v 76. roku byla, tak to už je strašně ráno, to už je nějaké. Je třídílný Breeders Crown pro prtileté a starší koně českého chovu. První je na 1670 metrů, druhý je na 2180 a třetí na 2715. V tom prvním skončil druhý, tak tam měl devítku, to byla záležitost startovních čísel na 1600 metrů při 10 koních z devítky. Byla tam dobrá Krista Showhammering, ta se prostě z devítky porazit nedala, z první řady možná jo. A mu stejně víc pasujou střední a další tratě. Myslím, že vy ste potom sa dostali aj do Žrebčince a v Tlumačove, kde ste pôsobili. No tak to bola taková malinko zamotaná historie. Ja som pôsobil ako farební zootechnik u plemenářských podniků Tlumačov. Pak mě inženýr Hačí udělal nabídku, tak jsem rok byl v Žrebčině v Napajedlích ve funkci zootechnika a když pan Valouch byl už dlouhodobě nemocen, tak mě ředitel Stvý udělal zase opět mě udělal návrh, aby šel do Řepčince Tlumačov, tehda PP Tlumačov, trénovat klusáckou dostihovou stáji. To bylo v roce 81, ježiši to už je 29 let, nemělím li se, s tím dobře počítám. A za jakou oblast jste tam zodpovědal tedy aj? Je, no tak tam toho bylo hodně, tak jednak jsem samozřejmě dostihovou stáj a pak jsem byl vedoucím provozu v Řepčinci. Takže to takový na těma služby vedoucíma, jestli je zametený rajon a jestli někde něco je, no a plus samozřejmě teda tam bylo hodně práce, počítače nebyly, takže výplaty se dělaly ručně a všechno se počítalo ručně. Tam bylo dost práce. Po Breeders Crownu na 2715 metrů utíkal tak dobře, že mě to přesvědčilo, aby ho dal do ceny prezidenta proti jedničkovým koním v Chuchli na 2715 metrů. Pan Tihalka mi celou dobu říkal, že jsem blázen, že toho koně akorát zničím, protože se proběhne a stejně bude pryč. No a nakonec skončil druhý, že jo, takže velký úspěch, velký bojovník, on na té dráze nechá úplně všechno, buď to stačí, nebo to nestačí. So spolupracovníkou můžete vzpomenout nějaké jména, které můžou být známé s tím, no, případně nějaké vzory? No tak samozřejmě z té doby, no, tak ať už to, když to vemu podle abecedy, tak to bylo, oni byli všichni žokejové, napřed předtím a pak taky, že Cerla, Demele, Rulf, Mrva, Přemek, Havlíček, no a Eliško, no vlastně víc lidí tam u klusáku nebylo, no to bylo taky dost. A pak ještě Roman Chrastina tam byl a ten tam byl jenom chvilku.
A jako taková perlička, jako dvouletý se vůbec neukazoval a nechtěl chodit a chodil strašně špatně, tak jsme ho nabízeli ve Sterňáku za 10 000. A ti přišli a za 10 000 jim ten kůň nelíbí a je takový makový, tak jsme říkali, že on nechce za 10 000, tak si ho necháme, no? Takže takový má osud. A evidentně se nám to vyplatilo. Je. Takže to je náš perlínek.